V Málkově na kdysi fotbalovém plácku se začínají stavět roztodivné překážky. Probíhat tu bude trénink v agility. Co to je psí agility? Agility je v podstatě moderní kinologický sport, kdy je na pokyny psovoda, pes probíhá překážky v určeném směru a v určené dráze. Je to týmový sport člověk a pes. Koho to baví víc? Já myslím, že oba. Ta skupina, která se tady schází, co se psů týče, je velmi různorodá. Pro jaká plemena je agility vhodné? V podstatě pro jakýkoliv plemeno, který nemá zdravotní nějaký handicap. Tamhle vzadu, když se podíváme, tak tam vidíme bearded collie. Tady v autě máme tři kelpie, ček rasla a křížence německého ovčáka Rottweilera. Když kouknu dál, tak vidím vipeta, dalmatýna a to je, myslím, že dneska už všechno. Prostě je každý pes jiná ves, a to Ano. doslova a do písmene. Dá se říct, že některé to plemeno je úplně nejšikovnější, anebo je to skutečně pejsek od pejska? Určitě jsou jakoby plemena, které mají větší předpoklady pro tenhle ten sport, protože ta kostra je k tomu způsobená, jsou jakoby hbitější, ale každopádně v každém tom plemení se najdou individuality, které jsou naprosto neuvěřitelné. Jako třeba teďka potkáváme bernského salašnického psa Arturka, který na to, jak je to obrovský pes, je na tom parkouru velice elegantní a je to úžasný na něj koukat. Během zhruba půl hodiny vyrůstá na hřišti v Málkově parkour. Tunely, kladina, překážky pro skok vysoký i pro skok daleký. Teď je prohlídka parkouru. To vypadá, jak všichni, když baletěj. Parta páníčků se najednou mění v tiché blázny. Procházejí mezi překážkami, máchají rukama a snaží se přijít na to, kudy a jak nejlépe svého psa vést. Slalom se učíme, myslím, že když se na něj soustředím a nastavím si ho, takže ho projde, ale neumíme ho navázat. Když už je jasné, kdo co umí, může se začít. Tuna, tuna. Akala, akala, pojď. Tuna. Nahoru, nahoru. Stop. Výborně. Po pár ukázkách je plac plný schvácených páníčků a šťastných psů. Koho to baví víc, psa nebo člověka? Já jsem v našem případě asi psa. Tomu svítí oči a já nemůžu dechat.